Krásný dobrý den, dámy a pánové, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze svobodného vysílače CS studia Tapin Radio. Můj dnešní host, se kterým si dnes budu povídat o historických konsekvencích islámu až do současných dní, je magistr Jiří Kobza, kandidát do Senátu za hnutí SPD Tomio Okamury. Pane Jirko, já vás vítám na svobodném vysílači, už po druhé vlastně. Já zdravím vás i posluchače a děkuji za pozvání. Já jsem velmi rád, že po pozitivních ohlasech na vaše první vystoupení u nás na SVCS tu vystupujete po druhé. Já bych jenom připomněl, že pan Jiří Kobza působil desítky let jako geolog v arabských zemích a má proto velmi rozsáhlé zkušenosti právě s Araby a je zároveň i odborníkem na islám. Právě o historii islámu, jak jsem uvedl na začátku, v souvislostech do dnešních dní si budeme dnes s Jirkou Kobzou povídat. U islámu je třeba zdůrazňovat několik základních tezí, skutečností, které ukotvují určité paradigmaty, koncepty, pravidla, instituty nebo řekněme prvky, jak tomu chceme všemu říkat, od 7. století až do současných dní. Těmito prvky jsou džihád a hijra, popřípadě obráceně hijra a džihád. Co vlastně džihád, zápas mečem a slovem znamená a co druhý koncept hijra? Můžeme to nějak specifikovat, protože dnes se tyto termíny používají poměrně hojně, poměrně často a ne každý ví, co přesně znamenají. Já bych zahájil, jestli dovolíte, citátem Muslim 001, kdy Mohamed prohlásil: bylo mi přikázáno vést válku proti lidstvu, dokud všichni nepřijmou za své, že není Boha nežli Aláha. Nevěří, že jsem jeho prorokem a nepřijmou všechna zjevení, která jsou skrze mě vyslovena. Když to všechno učiní, ochráním jejich životy a majetek, pokud to islámské právo nestanoví jinak. V tom případě jejich osud leží v rukou Aláha. To je jedna věc. A druhá věc, kdo zemře, aniž by se podílel na džihádu a nikdy netoužil vést svatou válku, zemře smrtí pokrytce. Konec citátu. Hijra je forma šíření islámu tak, jak byla nařízená Koránu, nařízená prorokem Mohamedem, a vychází ze stěhování muslimů do neislámských zemí. V praxi to vypadá tak, že muslimové přijíždějí do neislámských zemí, tváří se velice integrovaně, velice umírněně, velice přátelsky, splývají s místními zvyky, s místními obyvateli, dosahují pobytového povolení, dosahují občanství, v zápětí začínají využívat demokratických a humanitárních nástrojů západní kultury. Mluvím o například sjednocování rodin, to znamená přijíždějí za nimi příbuzní, kteří už nemusí vystupovat tak integrovaně, a tato první základna islamizace se rozrůstá. Nicméně pokud jich je málo, tak jak opět nařizuje Mohamed, tvařte se jako přátelé, dokud je vás málo, a až vás bude dostatek, potom bojujte jako lvi a zničte nevěřící. Takže dokud jich je málo, tak v podstatě o nich není příliš vidět. Když přesáhne jejich počet 1%, potom začínají vznášet své požadavky, například komu bude vadit, když děvčata budou sedět ve školách v šátku, komu bude vadit, když ve školních jídelnách bude zakázáno vepřové a tak dále a tak dále. My tady máme už výjimky z pohřbívání muslimů, že jo, aktuálně. Ano, hával porážky a podobně. A při narůstávajícím počtu samozřejmě jejich požadavky i razance, kterou je vymáhají, narůstají. A když se podíváme do západní Evropy, jakým způsobem probíhal vývoj během posledních 25 let v Německu například, tak vidíme, že postupovali podle stejného modu operandi, protože nyní už přesáhli 6%, mají své lidi v samosprávách, mají své lidi ve vládě, mají své lidi v parlamentu a jsou dostatečně silní, aby své požadavky vymáhali i nepokoji na ulicích. Jen tak mimochodem, podle průzkumu za loňský rok ve francouzských muslimských enklávách bylo spáleno asi 40 000 aut.
A z toho 1800 jenom o Silvestrovské noci. Myste měl představu, jakým způsobem to tam potom vypadá nakonec. Takže džihád a hidžra na sebe navazují. Prorok řekl, tam, kde končí hidžra, nastupuje úsilí a džihád. Čili hidžra znamená přesun, přestěhování, cesta. V momentě, kdy se vám podaří tu cestu skončit, to znamená, někde se usídlíte, nastupuje džihád. Je zapotřebí říct, že nařízení džihádu, nařízení hidžry není možné zrušit, protože ho nařídil prorok Mohamed a tudíž jenom on sám to může zrušit. Takže muslimové jsou ve válce proti nevěřícím od 7. století dosud bez přerušení. Bohužel nějakým způsobem tuto poměrně zásadní skutečnost tají před lidma, kteří vládnou v Evropě a kterým to očividně pořád ještě nedochází. A já bych ještě chtěl říct jednu věc, co se týče takzvaných umírněných muslimů a radikálních muslimů a radikalizace muslimů a tak dále. Ano. V rámci islámu tam žádný institut umírněného a radikálního muslima není. Tam je dobrý muslim a špatný muslim. Dobrý muslim je ten, který následuje proroka Mohameda, který žije podle jeho života, následuje jeho nařízení, dává almužnu a pětkrát denně se modlí. Špatný muslim je ten, který to nedělá, ale ten dobrý muslim, ten má za povinnost toho špatného muslima přivést na správnou cestu, v podstatě jakýmikoliv prostředky. Takže i ten nejumírněnější muslim se může ve velmi krátké době, a to se bavíme o desítkách minut, změnit správného muslima nebo toho radikálního muslima. A můžete to vidět i u lidí, které znáte dlouhé roky a najednou prostě je nepoznáte, že jsou ten člověk je úplně jiný. A je to i krásně vidět v několika třeba historických filmech, například film o bitvě pod Vídní, kde Turek, který žil celý život v Evropě, kde mu nikdo neublížil, když zaslechl válečné bubny z Istanbulu, tak se vším praštil a šel bojovat proti svým přátelům a svým řekl sousedům, které tam měl a nediskutoval. Takže tady je právě otázka toho přístupu a chápání, že prostě nejde o to, že my nejsme ve válce s muslimama zatím ještě, ale oni jsou v trvalé válce s náma od 7. století. A žádný muslim, byť ten sebeumírněnější, neodmítne bojovníka svaté války, jak říkají oni, anebo teroristu, jak říkáme my, který mu zatluče na dveře a bude potřebovat ošetřit a nakrmit. Máme už nějaké konkrétní případy, co se stane s muslimem, který vědomě odmítne podílet se na něčem podobném, jako je radikalizace místním imámem, jak jsme tady říkali, že imámové, kteří jsou vysokoškolsky vzdělaní, inteligentní, tak mají tu možnost a mají tu moc přivolávat ty ostatní muslimy v té dané komunitě, v té dané lokalitě. Co se tedy stane s muslimem, který odmítne poslušnost vědomě? No, tam samozřejmě nastupují ti správní muslimové, aby ho přesvědčili k tomu, že to je špatné rozhodnutí. A musíme si připomenout, že hereze, čili odmítnutí islámu muslimem, je hrdelní zločin v islámu. Oni to praktikují i v Evropě, tyhle ty záležitosti, a důsledně to tají, protože ty komunity fakticky si udržují a přenáší ty segregační tendence do západního světa, včetně tedy toho tvrdého antagonismu vůči západní kultuře, našim tradicím, hodnotám a tak podobně. To znamená, že ty komunity praktikují i něco podobného, jako když muslim odmítne poslušnost, tak to může mít i takovéhle následky. Tak musíme chápat jednu věc, že Evropa v tom svém evropském zahledění sama do sebe vnímá teroristické útoky na evropském území proti Evropanům, ale teroristické útoky v islámském světě, kde jsou v podstatě nástrojem určitého sektářství, určitého, nechci říct třídního boje, ale boje o moc, kde oběťmi jsou především muslimové, tak tam těch obětí je nesrovnatelně řádově víc, že jo? Protože to se jedná o 10 000 mrtvých v Iráku, v Sýrii, v Afganistánu. A samozřejmě podle Koránu největší zločin je, když muslim zabije muslima, tak tam toto nějakým způsobem je ošetřeno zřejmě tím institutem, že se nejedná o dobré muslimy, ale že se jedná o špatné a aby je na jejich příkladě byli odstrašeni ti ostatní a dali se na správnou cestu. Takže tady musíme chápat, že ten džihád jako takový je mnohotvarý, je prostě, je to v podstatě franšíza,
víza, když to řeknu takhle. Jo? Stejně jako například Islámský stát, jo? Ke kterému se může přihlásit kdokoliv, a když prohlásí, že někde vraždil ve jménu Islámského státu, tak oni zase o něm budou mluvit v masmédiích a slíbí mu, že přijde do ráje. Když jsme to zmínili, nebo vy jste to zmínil, teroristické útoky v islámském světě, tak podívejme se do Iráku, jak Islámský stát a potažmo nejenom Islámský stát, ale třeba i iráčtí vojáci a kurdské milice pešmergy zachází s menšinami. Podle Thomson Reuters Foundation náboženské a etnické menšiny v Iráku stojí po 13 letech války na okraji zániku. Odborníci upozorňují, že když byl život za vlády bývalého prezidenta Saddáma Husajna hrozný, současná situace je ještě horší. Před rokem 2003 žilo v Iráku skoro 1,5 milionu křesťanů a dnes jich zbývá necelých 250 tisíc. Násilí, občanské války, sektářské napětí nebo vyhlášení chalífátu, to je výkladní skříň s artikly, které si necháváme importovat do Evropy v podobě stovek tisíc uprchlíků. V Iráku to odnášejí křesťané, ale i třeba jezídové, šíčtí turkmenové, kakájové a šabakové. Ty ale nevraždí a nevyhání jen Islámský stát, jak jsem zmínil, ale i iráčtí vojáci a kurdské milice pešmergy. Společenství jezídů dokonce vydává prohlášení, v němž žádá, aby se případy genocidy jezídů dostaly před Mezinárodní soudní dvůr. Myslíte, že systematická likvidace nemuslimských menšin bude v Iráku a dalších zemích pokračovat do úplného konce? Může vůbec něco Evropa dělat jako my, když se tak stále oháníme právě různých menšin? To je velmi těžká otázka, protože já si myslím, že Evropa udělala tu zásadní chybu, že dělala vůbec něco proti Saddámovi Husajnovi v této oblasti. Protože Saddám Husajn byl v podstatě vyrovnávacím prvkem mezi sunnickým a šíjským islámem a v podstatě byl i do určité míry schopen držet na uzdě Kurdy, byl schopen držet ochranou ruku nad jezídama a musím se přiznat, že dost dobře nerozumím poznámce, že život za Saddáma Husajna byl hrozný, protože jsem pracoval pro firmu, která v Iráku stavěla silnice, pracovala na naftových polích, měli jsme tam hodně zaměstnanců, kteří měli volnost pohybu, pohybovali se po celém Iráku a nic podobného jsem od nich neslyšel. Takže se obávám, že zase i v tomto pohledu jsme trošku obětí apologetů americké akce vůči Iráku a likvidace Saddáma Husajna. To je můj názor a zatím jsem nenašel nic, co by mi ho vyvrátilo. Pravda je, že když v roce 91 Bush starší vyprovokoval šítské povstání v Iráku na jihu a kurdské povstání na severu proti Saddámu Husajnovi a Saddám ho zlikvidoval velmi nemilosrdně, dokonce i za použití chemických zbraní v kurdské vesnici Halabža, tak tam samozřejmě není diskuze o to, že šlo o válečné zločiny. Ale na druhou stranu fakt je, že u mnohonárodních států nebo mnohokmenových států, pouštních států, které mají nejasně určené sféry vlivu, nejasně určené hranice, asi není jiný způsob, jak udržet mír, než že prostě mocný vládce naprosto nemilosrdně zlikviduje všechny, kteří tento mír a jeho pozici ohrožují. Takže tady bych viděl asi kořen všeho zla a kořen těch genocid, protože samozřejmě po zavraždění Saddáma Husajna, kdy se dostali k moci šíjské milice a kdy propukla regulární občanská válka, kdy americký protektor Brennan rozpustil iráckou armádu, kdy vlastně stovky tisíc vojáků a 10 000 zkušených důstojníků najednou byly bez obživy, bez možnosti nějakým způsobem se starat o svoje rodiny a jediný, kdo byl schopen jim něco nabídnout, byly právě různé tyto bojůvky, tak tam vidím začátek chaosu, který se táhne dosud. Samozřejmě nevybíravá podpora například v Sýrii v úvozovkách opozičních skupin proti Bašáru Asadovi,
kdy víme bezpečně, že takzvané umírnění, podporování a vycvičení americkou armádou a vyzbrojení americkýma zbraněma byli právě ti, kteří unášeli americká rukojmí a prodávali je těm takzvaným radikálům, kteří je potom podřezávali v televizi, tak tam samozřejmě jako já logiku žádnou nevidím. Tam zase jediná logika na konci je rozvrat toho státu jako takového. Když se jedná o tu pouštní bouři a pouštní štít a tyto operace Kuwait, Saddam Hussein a tak podobně v roce 1991, tak čemu myslíte, že prospěla vyprovokování právě šítského povstání na jihu a hlavně Kurdů na severu, když po konci této mise, kdy byl Kuwait osvobozen jako přítel Spojených států v rámci tedy ropy a tak podobně, tak Američané nepomáhali těmto vyprovokovaným kmenům dokončit to své povstání. Oni řekli our mission is over a vlastně šli pryč. Takže čemu to vůbec prospělo, to vyprovokování těch konfliktů? No, ke mně se donesla historka o tom, jak kuvajtský emír po obsazení Kuwaitu iráckými vojsky přicestoval do Ameriky s kuvajtským státním pokladem ve výši 84 miliard dolarů a v podstatě si najmul americkou armádu, aby mu vrátila Kuwait za tyto peníze. Jo, to jsme vlastně řešili minule, no. Protože jinak si neumím vysvětlit, jak je možné, kdyby Američani opravdu chtěli zlikvidovat Irák, že se zastavili na iráckých hranicích. Mm. Jo? A potom vyprovokování povstání šítů a Kurdů a to, jakým způsobem je nechali zmasakrovat, to se musím přiznat, že já teda jsem byl na vojně, trošku vojenské chápání mám, ale vojenský cíl tady zatím nevidím. No totiž oni ti Kurdové potom, když Američané podnikli invazi do Iráku v roce 2003, tak ti Kurdové jim nedůvěřovali právě z toho titulu, že už je Američané před nějakými 12 lety zradili. Ano, souhlasím. Hmm. No, vy jste uveřejnil velmi zajímavou informaci, o které se domnívám, že by se mělo co nejhlasitěji mluvit. V raných dobách tauhídu, islámského dobývání arabského poloostrova a fatáhu, arabsko-islámské invaze dobývání Blízkého východu a zbytku světa, byl navržen muslimský koncept tak, aby bylo dosaženo vítězství nad nepřáteli. Tento koncept se jmenoval Al-Takiyya. Název pochází ze slova itaku, což znamená uhýbat, kličkovat před nepřítelem. Jaké má tento koncept politické následky nebo vývoj? Můžete to nějak obšírněji ozřejmit, rozvést? Al-Takiyya jako muslimské pokrytectví. V podstatě základní koncept islamizace Evropy, tak jak ho vidíme dnes. Znamená to, anebo já bych se vrátil ještě trošku zpátky. Uh-huh. Vedl jsem diskuzi s katolickým farářem na jednom semináři o islámu, kde se mě ptal, jestli muslimové mají v islámu institut odpuštění, tak jak ho máme my, odpuštění našim viníkům, odpuštění lidem, kteří nám ublížili. Tam jsem nic takového nenašel, ale našel jsem tam právě institut Takiyya, který v podstatě je institut odpuštění muslimům za všechny podrazy a křivárny, které dělají vůči nevěřícím. Protože cokoliv udělají pro to, aby umožnili islámu se rozšířit, cokoliv udělají pro větší slávu proroka, tak všechno je odpuštěno. Jo? A to znamená, že veškeré úvahy, například v praxi toho, co se děje teď v Evropě, tak úvahy například ať při přechodu hranic muslimští migranti podepíšou, že se zříkají džihádu, zříkají se šárii, zříkají se nějakých podobných radikálních myšlenek. Hmm. No, to jsem slyšel od bývalé ministryně spravedlnosti Válkové a docela mě to vyděsilo. Hmm. Tak samozřejmě v rámci tak je, oni to podepíšou bez mrknutí oka, protože v jejich vlastním světě je to k ničemu nezavazuje. Jo? A musíte pochopit ještě jednu věc. Mohamad nařídil muslimům, cituji, dívejte se nevěřícím do očí s úsměvem na tváří a s nenávistí v srdcích. Hmm. Takže to je přesně ono. To znamená, oni v podstatě mají tím pádem volnou ruku na cokoliv udělají, k čemukoliv se zavážou, cokoliv podepíšou, cokoliv slíbí, přestoupí na jinou víru a podobně. Všechno mohou udělat a všechno je odpuštěno, protože
Oni sice říkají, že muslim nesmí lhát muslimovi, ale já bych vám tady mohl citovat Buchariho, kdy Mohamad se zeptal, kdo je ochoten zabít Kajíba, Aláhova a Mohamadova nepřítele. Načež bin Masláma vstal a odpověděl, Mohamede, udělalo by ti radost, kdyby ho zabil? Mohamad odpověděl, ano. A bin Masláma na to řekl, dej mi tedy své svolení, abych mohl lhát a Kajíba obelstít. Mohamad odpověděl, máš mé svolení říkat mu nepravdivé věci. Jo, konec citátu. Takže s tímto, s touto výzbrojí vlastně sem přicházejí muslimové. Já musím říct jednu věc, já mám mezi nimi řadu přátel a vím, že jsou tam lidi, kteří opravdu utekli, protože jim nic jiného nezbývalo, ale přesto všechno jako si myslím, že musíme být velmi obezřetní a plně souhlasím s ministerským předsedou Ficem, který prohlásil, že nedopustí na Slovensku vytvoření muslimských enkláv. Tady jde totiž o to, že když vezmete, že v Bruselu se v Malembeku skrýval 4 měsíce atentátník z Bataclanu. A nikdo ho nenapráskal. Kterého našli jenom díky tomu, že si objednal pizzu. Takže to je to, co jsem říkal na začátku, že sebeumírněnější muslim prostě nevydá svatého bojovníka. Jo? A já jsem také napsal kdysi článek, který byl v podstatě jako provolání k muslimům, že dokud si oni sami mezi sebou neudělají jasno a pořádek a dokud oni sami nezačnou vydávat tyto radikály, tak nemůže být mír mezi náma a jima, protože oni jsou ti, kteří jsou ve válce s náma. A pokud prostě se nebudou zbavovat těch, kteří je štvou proti nám, těch, kteří je radikalizují, těch, kteří pokud nebudou ukrývat pachatele trestných činů, ať už jsou to nábožensky motivované trestné činy, anebo nebo násilná trestná činnost, sexuální trestná činnost, takže tam potom vidím velmi omezený prostor. A fakt je ten, že všichni ti, kteří volají po diskuzi s muslimama, tak je škoda, že nebyli na tom semináři o islámu v Poslanecké sněmovně, kde všichni zástupci muslimských zemí, velvyslanci, se zvedli a odešli v momentě, kdy Klára Semková prohlásila, že islám je stejně totalitní ideologie jako nacismus a fašismus a komunismus. Takže v ten moment oni se zvedli a odešli a tím v podstatě demonstrovali svoji připravenost k diskuzi. Přesně tak, doslova zdrhli jako malí kluci, místo aby se postavili konfrontaci a snažili se obhájit své stanovisko ohledně islámu. To bylo 18. května 2016, já se na to taky pamatuju, bylo to velmi komické. Tam bylo právě zajímavé, že byl tam pan Al-Rawi a když jsem se optal, aby nám vysvětlil on sám svými slovy institut Takia, tak prohlásil, že nerozumí. Což je taky Takia. Takže oni, než by měli cokoliv prořeknout, řekněme, tak radši ano. Nerozumí. Ano, tak začnou kličkovat. Začnou kličkovat. No a to se přesně dostáváme k dalším institutům. To je docela dobře provázaný. Další vaše informace. Islám má ve své doktríně islamizace světa pro styk s nevěřícími zakotveny instituty lstivosti, pokrytectví, lží a křivopřísežnictví, která, pokud jsou prováděna ve jménu a pro větší slávu islámu, jsou odpuštěna. Jsou to Takia, o té jsme mluvili, Tavriya, Muruna a Ketman. O tomto se rovněž příliš nemluví. Můžete nějak extenzivněji nastínit, o čem tyto jednotlivé instituty pojednávají? Tak v podstatě je to takový detailnější rozbor Takije jako takové. Znamená to v podstatě uhýbání, kličkování, co se týče křivopřísežnictví. Jestliže složím přísahu a později objevím ctihodnější přísahu, pak přijmu to lepší jednání a svůj předchozí slib nahradím novým. Jo? Což znamená, abych tak řekl, ta flexibilita islámské přísahy. Což je podle Buchariho 878-618, abych byl přesný v citaci. A co se týče těch dalších institucí, je to taková ta, pro Tauriu je klasický příběh, například když se jeden muslim zeptá druhého, nevíš, kde je Hasan, a on i když ví, protože ho má zrovna v kuchyni, tak řekne, ne, nevím. A když se ho potom zeptá, ten dotyčný říká, proč jsi mi neřekl, že víš, kde je, když jsi to věděl, tak mu odpoví, já jsem myslel, že se ptáš na jinýho Hasana. Jo? Takže tam jako v podstatě toto kličkování a uhýbání polopravdy, lži, nahrazování přísahy jednou druhou a tak dále, to všechno v podstatě slouží k tomu, aby
aby se s nás lépe vetřeli do přízně nevěřících, protože taky nařízení je, tvařte se jako přátelé, ale nebuďte jejich přátelé ve svých srdcích. Nezdružujte se s nima, združujte se jenom s pravověrnými. Čili to znamená, aby muslimové bydleli spolu, nebydleli s nevěřícíma, aby se sice tvářeli přátelsky, ale aby ve svých srdcích pořád prostě si udržovali odstup a udržovali si to nepřátelství, protože bych tak řekl, veškerá neislámská část světa je, sice patří Aláhovi, ale momentálně je pod správou nevěřících a je povinností nevěřících, aby ji co nejrychleji odevzdali muslimům, jako pod správu Aláha. Jo? A s tím oni přicházejí sem. Jo? Takže když potom přicházejí, od malička jim vypráví, že jsou vyvolení, že oni jsou ty pravověrní a tady jsou na západě jsou ženy prostitutky a muži permanentně opilí, tak přicházejí sem a tady na hranicích je prostě vítají naše neziskovky, vítají je dary, dávají jim perfektní vybavení, prostě starají se o ně, tak je jenom utvrzují v tom přesvědčení, že ano, je to správně, že přišli, protože oni sem přišli vládnout. A tady je prostě nadšené obyvatelstvo vítá, protože konečně přišli. Že? Když znásilnili jednu pracovnici humanitární organizace, bylo to na internetu, tak ta nevznesla stížnost, protože prohlásili, že chudáci byli frustrovaní. Což jako musím se přiznat, že přesahuje moje možnosti chápání. Ale Takia, Muruna, Ketman, Tauria, všechno jsou to nástroje, které uplatňují k tomu, aby přesvědčili nás o své míru milovnosti do té doby, než jich bude tady tolik, že už to potřebovat nebudou. Rozumím. To je koncept, který je ze 7. století a platí dosud bez přerušení. Jasně. Já bych ještě rád řekl jednu věc, na kterou se mě lidi ptají tady v té souvislosti. Ptají se mě, jako, jestli je možná koexistence islámu a křesťanství. Já tady v tom vidím zásadní rozdíl v tom, že, jak už jsem říkal o tom dobrém a špatném muslimovi, že pro muslimy nejlepší muslim byl prorok Mohamed a nejlepší doba pro islám byla, když prorok Mohamed chodil po zemi. Takže v podstatě oni se pořád vrací do toho 7. století, když to křesťanství se vyvíjí. Mělo také svoje, abych to řekl, svoji dobu temná, ale mělo potom už osvícenectví, renesanci, mělo Tomáše Akvinského, mělo Voltéra, mělo vlnu humanismu jako takového, až v podstatě do dnešní doby, kdy je křesťanství už velmi, velmi tolerantní a velmi, řekl bych, takové prostě, že nikomu nic nevnucuje. Což samozřejmě u toho islámu neplatí. Tam platí pořád velmi, abych to řekl, tuhá kázeň směrem dovnitř, dogmatismus, dodržování přikázání, dodržování modliteb, svátků a všeho dalšího. Takže já si myslím, že ta možnost koexistence je velmi, velmi omezená. A je omezená tak asi do toho 0,5% obyvatel. Vy jste tu zmínil i těch vašich pár přátel muslimského vyznání. Myslíte, že byste za ně mohl položit ruku do ohně v rámci jejich chování vůči vám? No, já přemýšlím, za koho ze svých přátel ve svém okolí bych mohl položit ruku do ohně, když by opravdu šlo do tuhého. Jasně. Vysvětlím vám tu, abych řekl, tu skepsi. Já jsem si vždycky myslel, že když jde do tuhého, takže se lidi spojí, semknou, budou si pomáhat. No jasně. A zjistil jsem, že opak je pravdou, protože jsem prošel několika válečnýma zónama, prošel jsem poměrně komplikovaným obdobím, kdy opravdu jako šlo do tuhého a zjistil jsem, že v určitém momentu právě naopak lidi začínají jít každý sám za sebe, až do určitého momentu, kdy je ta situace tak zoufalá, že se začnou spojovat. Takže tam jsem zjistil, že právě když začíná být drsné období, tak všichni myslejí v první řadě na sebe. Což je do určitý míry logický, že jo? Protože už biologicky máme v sobě ty dva zásadní instinkty, přežití jedince a přežití rodu, které fungují v tomhle pořadí. Jo? Takže jako nejsem si jist, naprosto upřímně. Ale jak říkám, to, s tím už nemá co dělat víra jako taková, spíš jsem se zamyslel tady nad lidskou stránkou věci. A my se podle vás nacházíme v jakém období? Nemyslím tady západní Evropa, které se za chviličku dostaneme, ale my jako řekněme Vyšegrádská čtyřka, pokud budeme používat tento termín, který pro někoho může znít lehce reziduálně, řekněme,
ale ta Vyšegrádská čtyřka se dává dohromady a stmeluje se, dá se říci, v jakém období se nacházíme my, no, jako střední a východní Evropa. Vítku, počítejte se mnou. Ministerský předseda Turecka potvrdil Erdoganovo vyhlášení, že když nebude mít do října bezvízový styk s Evropou, tak přestane zadržovat necelé 3 miliony migrantů, které má na svém území. Takže do ledna máme tady. Já jsem přesvědčen, že nebude zadržovat tak jako tak. Protože proč by je živil? A když předpokládáme, že první skupiny by vyrazily na zimní pochod, který není úplně jednoduchý, přesunou 3 miliony civilistů, byť jsou to lidi s vojenskýma zkušenostma a mladí chlapi plní síly a energie, tak není úplně jednoduché, že jo? Protože musíte zásobovat cestou, že jo? Ani naše nejaktivnější neziskovky a všechny faltové a tyhle si nebudou schopný opatřit dostatečný počet stanů, spacáků, plišáků a všeho možného, aby je na cestě zásobili, takže půjdou pomalu. Takže já počítám, že pokud vyrazí někdy v listopadu, tak těch 1400 kilometrů k nám budou mít v březnu. A bohužel teda, protože přes Balkán a jižní cestu už jsou do značné míry natažené ploty, tak se obávám, že se budou snažit projít přes naše území, kde ovšem nastane na hranicích s Německem docela tlačenice, protože současně Německo chce vypovědět těch 90 tisíc nepřizpůsobitelných a, abych tak řekl, neintegrovatelných migrantů, které bude zřejmě posílat zase na východ k nám do Rakouska. Takže já bych řekl, že se nacházíme ve fázi, kdy si můžeme užít zbytek léta, krásný podzim, možná začátek zimy a pak zřejmě se náš život drasticky a nenávratně změní. Možná ještě Vánoce budou v klidu, tady doufejme aspoň jedny z posledních Vánoc, než je zakážou. Ale myslíte si, že je to pravděpodobnost více než jistá v rámci tady těchto uprchlíků viz? Ta zpráva oficiální, která vyšla v Německu, která poukazuje, bylo to na ARD v rámci teda ministerstva vnitra, které tuto zprávu vydalo. Všichni jsme o tom samozřejmě věděli, že Turecko spolupracuje s Islámským státem a nepovede tohle právě k uzavření hranic, nejenom tady s Bulharskem, ale i další hranice s Tureckem a tím pádem i Evropa, která se konečně probudí a zastaví ten pogrom. Fakt je, že my v hnutí SPD se snažíme už další dobu a marně burcovat k tomu, že vlastně peníze, které Merklova v podstatě vnucuje Turecku za to, že tam budou zadržovat migranty, tak za tyto peníze mohla být vybudována komplexní obrana Evropy. No, jasně. A ta obrana navíc by fungovala permanentně, když to Turci peníze dostanou a co udělají příští týden je samozřejmě na nich. Ale já bych chtěl říct ještě jednu věc, protože bavíme se pouze o Turecku, ale uvědomme si jednu věc, že Itálie je před zhroucením, protože Francie, Švýcarsko a i Rakousko vlastně uzavřeli hranice, utáhli kohouty a Frontex neustále dováží další a další Afričany do Itálie. A fakt je, že zprávy, které máme od našich přátel ze severní Itálie jsou hrozivé. Takže musíme počítat s tím, že nejenom, že, abych tak řekl, praskne hranice s Tureckem, ale že i přetopený kotel Itálie má svoje velmi omezené možnosti, že nebude trvat dlouho, než taky praskne a prostě já se obávám, že prostě toto už nemá demokratické řešení. Co si myslíte o těch různých operacích, jako je operace Sofia ve Středozemním moři, jako je operace Trident a teď nově NATO chce zavést jakousi operaci Sea Guardian, mořský strážce, který bude zadržovat ty lodě superchlíky a ve finále to dopadá, takže oni spíše vylovují 25 kilometrů od libýského pobřeží, protože na těch člunech má vždycky někdo satelitní telefon, oni si zavolají někoho pomoc, potápíme se, přijďte nás zachránit a oni k něm přijedou, takže oni ani nevyhledávají, oni se dokonce už i volají. Ano, je to báječný způsob, jak ušetřit za naftu a v podstatě oni vyjedou za hranicí výsostných vod a zavolají si pro taxík, který je odveze do Itálie. No. A ještě cestou dostanou na jíst a v podstatě veškerou péči. Takže tam samozřejmě já vidím obrovský problém. Tady jde totiž o politický moment a sice, že my nemůžeme ty migranty vracet do výsostných vod nějakých států Libie, Tuniska, Maroka,
Jo, protože tam zase je to otázka politické dohody. A vzhledem k tomu, že plukovník Kadáfi byl zavražděn a od té doby vládne v Libii naprostý chaos, že jo, tak samozřejmě není nikdo, kdo by, s kým by bylo možné uzavřít nějakou dohodu. Protože víte dobře, že různé skupiny ovládají různé přístavy v různé momenty, podle toho, jak se v nich střídají. Tripolis a tak dále. A tam potom, jako co s nima, navíc ještě drtivá většina těch lidí nejsou ani Libijci. Jo? Takže proč by Libie měla přijímat zpátky nějaký občany Čadu, Nigérie, jasně. Konga, že jo, Toga a takovýhle zemí. Takže tam je to samozřejmě velice, velice složitý, protože tam jako spíš než dělat ochranu Evropy, asi by stálo za to dělat ochranu jižních hranic právě severoafrických států. Jenomže není díky politice Spojených států, bohužel, která je stačila účinně rozvrátit, není nikdo, s kým by bylo možné tuto dohodu uzavřít. A zatímco například Evropská komise nás zásobuje nepřetržitou řadou nejrůznějších summitů, tak zatím jsem nenašel jeden jediný hmatatelný důkaz, že by existovala politická vůle toto řešit. Zatím existuje obrovský politický tlak nám vnutit další a další tisíce, statisíce prostě migrantů, kteří jsou neintegrovatelní, kteří neumí číst a psát, nemají absolutně nejmenší zájem se tady integrovat a přicházejí sem s tím, že přicházejí vládnout, protože jsou to muslimové a my jsme podřízení, že jo, takže přicházejí, aby si vzali náš majetek, aby si vzali naše ženy za své služky a aby tady žili ze sociálních dávek, na které budeme my pracovat. To je to, s čím oni sem přicházejí. Vy jste zmínil, ještě před pořadem jsme se bavili, že jste pracoval na hranici Angoly a Zambie, ale zmiňme Nigérii, protože vlastně všechno je Afrika, ta mentalita je víceméně stejná. Můžete nám poskytnout jakýsi vhled do jejich mentality, protože třeba v Nigérii působí známá organizace teroristická Boko Haram a další. Ovšem teď oni zaseli vítr sklízí bouři, protože mnohé kmeny jdou tvrdě proti nim a snaží se je vyhnat, respektive řekněme i vyhubit, pokud můžeme používat tuto terminologii v rámci tedy určité humanity lidí. Tak jak vlastně oni uvažují s tím, že půjdou do Evropy Afričané? Tak já, jestli dovolíte, bych zůstal v té Zambii, kterou znám. V Zambii totiž je zajímavý jeden faktor. Tam veškerá půda patří místním králům. V Zambii je 72 tuším kmenů, který mají své krále a vlastně veškerá půda patří těmto králům. A tito králové dohodli, že nepovolí stavbu ani jediné mešity. Takže sice v Zambii jsou muslimové, jsou tam obchodníci z Libanonu, z Afghánistánu. Dokonce jsem tam viděl jezdit pick-upy, které měly vzadu na korbě nápis Taliban Power. Ale tím to skončilo. Tam není jediná mešita. Neviděl jsem tam jedinýho kazatele muslimského, neviděl jsem tam, že by tam chodili lidi v arabském oblečení, jo. Takže myslím si, že i to je jako docela zajímavý způsob, zajímavá prevence, jak vlastně tu zemi uchránit před islamizací a před invazí, protože ono se nejedná jenom o islamizaci jako převod na jiné náboženství, protože islám není náboženství, to je ideologie, to je komplexní ideologie, ano. Ale jedná se také o to, že prostě v rámci té ideologie sem přicházejí lidé, kteří to tady chtějí převzít. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Mým dnešním hostem je magistr Jiří Kobza, kandidát do Senátu za hnutí SPD Tomio Okamury. My si dáme písničku a po písničce budeme v menší, kratší polovině pokračovat dál, protože Jirka Kobza je časově zaneprázdněný, vytížený, takže skončíme trošku dříve, nicméně probereme některé západní země a aktuální vývoj událostí. Takže zůstaňte s námi, po písničce jsme tu opět u vás. Hezký večer. Krásný dobrý večer, vážení posluchači. Vítáme vás opět v druhé polovině dnešního pořadu. Od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio na Svobodném vysílači CS. Mým dnešním hostem je stále, stejně jako v první polovině, magistr Jiří Kobza, kandidát do Senátu za hnutí SPD Tomia Okamury. Pane Kobzo, já vás ještě jednou vítám. Já vás zdravím, dobrý den.
Tak, my jsme se to bavili o určitém soužití kultur, dvou, někteří říkají nekompatibilních kultur, já myslím, že se potom můžeme jedině podepsat, muslimů a křesťanů, řekněme islámu a křesťanství. Tak začneme aktuálním vývojem událostí ve Francii. Jak víme, odehrálo se tu několik masakrů, kromě pařížského masakru 13. listopadu 2015, kde bylo postříleno 130 lidí, jsme tu měli i masakr v Nice 14. července 2016, kde zahynulo 85 lidí pod koli nákladňáku Mohameda Lahloula. Navzdory tomu všemu, francouzská ministryně pro bytovou politiku Emmanuela Kozeová zoufale vyzývá občany Francie, aby pomohli s ubytováváním migrantů, protože už jsou kapacity azylových center vyčerpány. Ve Francii je nyní 2200 mešit a zhruba 5 milionů muslimů z celkového počtu 65 milionů obyvatel a francouzská rada pro muslimské vyznání, to je zajímavé, žádá jejich zdvojnásobení. Myslím teda těch mešit, ne těch muslimů, ještě to tak. Jak si vysvětlujete, že vláda François Hollande má tu drzost žádat vlastní obyvatele po těch všech masakrech, aby ubytovávali muslimské uprchlíky? My jsme tu rozebírali Itálii, která je rovněž na pokraji kolapsu, nehrozí to též dnes i Francii, máme tam výjimečný stav. Co se týče té drzosti, o které jste se zmínil, tak když to srovnáme s prohlášením vlády Saudské Arábie, která prohlásila, že sice nevezme žádné migranty muslimské, ale že bude výstavbu 200 mešit v Německu. A ještě k tomu přihodili Helsinky, jednu velkou mešitu v Helsinkách dokonce. Tak potom čemu se divit? Že? Fakt je, že já nevěřím v lidskou hloupost, která je zadarmo, musím se přiznat, nevěřím. Mm. Zatím mě nic nepřesvědčilo, že tomu tak je. Tak ani nevěřím, že prezident Hollande svůj přístup k migraci a k té menšině muslimské, i když menšina, ono jich je tam už 10%, mám takový dojem, že by to dělal zadarmo. Tady je to pořád hra o hlasy voličů. Klasický případ je z Rakouska, když byly poslední prezidentské volby, kde o víkendu před volbama na místních mešitách byly nápisy v turečtině a v arabštině, aby všichni honem šli volit von der Beldena, aby to nevyhrál Hofer. Že jo? Takže pořád je těch hlasů čím dál tím víc. V Německu podle nějakých statistik, kde jsem četl dokonce snad je 4 miliony německých Turků, kteří mají volební právo a to už je dost na to, aby v určité krizové chvíli podrželi Merkelovou v křesle. A zrovna tak to vidím ve Francii. Jako výzva, aby lidi ubytovávali tyto lidi u sebe doma, mě docela pobavila, protože stejná výzva byla v Itálii. A když mě o tom italští přátelé informovali, tak jsem se jich ptal, protože říkali, že ze 10 000 slovených rodin souhlasilo 24, že tam některé ubytuje. Dobrý. A já jsem se zeptal, jestli mají statistiky ve stejné oblasti, o kolik stoupl prodej zbraní a žádostí o zbrojní licenci, že by stálo za to tyto dvě čísla určitě porovnat proti sobě, protože Itálie je zmítaná zločinností migrantů, stejně jako ostatní evropské země. Tak zatím jsem tuto statistiku nedostal, ale jsem přesvědčen, že určitě bude velice zajímavé toto porovnání a možná by stálo za to sledovat tento vývoj i ve Francii. Jinak samozřejmě považuji za naprosto neuvěřitelné, naprosto scestné, řekl bych šílené, jako požadovat po obyčejných pracujících rodinách, aby si tyto nepřizpůsobivé imigranty brali k sobě. Ve Francii, kde i policajti musí zbraně nechávat v autě a chodit neozbrojeni, si myslím, že se této statistiky ani nedočkáme možná. Což považuji za tragédii, protože musím říct, že se stotožňuji s tím, že v případě, že teroristé narazí na ozbrojený opor občanů, jako je to třeba v Izraeli. Ano, nebo ve Švýcarsku. Nebo ve Švýcarsku, tak samozřejmě on už si to rozmyslí, kde a jak bude útočit. Fakt je ten, že
jako v momentě, kdy ozbrojené útoky teroristů, kteří určitě měli zbraň legálně koupenou a předtím poctivě chodili na střelnici, aby získali zbrojní pás, tak v této situaci začít odzbrojovat řádné občany, kteří splnili zákonné povinnosti, aby se domohli svého práva na zbraň, protože vlastnit zbraň na svoji ochranu je právo, to není nějaký výdobytek, to je právo řádných občanů, kteří, když splní zákonné podmínky, tak má právo mít, pořídit si, vlastnit a nosit zbraň. Tak v ten moment, jako je začít odzbrojovat, člověk opravdu se začíná ptát, pro koho vlastně tyto lidi pracujou. Protože uvědomme si, že v Evropské komisi sedí lidé, kteří jsou nevolení, oni se volí v podstatě mezi sebou, jsou neodvolatelní, jsou trestně nezodpovědní za všechno neštěstí, které Evropě napáchají. A co je nejstrašnější, jsou taky totálně nekompetentní, aby tady vládli. Protože jako věci, jako je fajn, že se starají o zakřivení okurek a o to kolika litry vody máme splachovat. Ale jako to, co se stane z miliony svých vlastních občanů, když na ně pustí prostě nájezdní hordy, tak to nikoho nezajímá, nikdo to neřeší a začnou křičet, že máme být solidární. Ale kdo je solidární s námi? Takže abych se vrátil k té vaší otázce pozice Vyšegrádu, na které jste se ptal, tak já si myslím, že Vyšegrád opravdu se stává poslední baštou evropanství. Protože z jihu Rakousko, Maďarsko, Srbsko, Makedonie bojují, ty potřebují naši podporu bez pochyby. Ale co se týče západ od nás, já jsem přesvědčen, že západní hranice by měly být uzavřeny stejně jako naše jižní hranice. Protože není možné, aby k nám přes hranice volně proudili davy migrantů z Německa. Protože musíme si uvědomit, že podle velmi opatrných prohlášení nějakých 130 tisíc migrantů zmizelo a německá policie ani tajná služba nemá absolutně představu, kde se nacházejí. A co to je za lidi? Uvědomte si, že sem jdou lidi, jak z Afriky, tak z Blízkého východu, kteří jsou bez dokladů, mají opálené konečky prstů, aby nebylo možné je identifikovat. Každý den se jmenují jinak, každý den pochází z jiné země, každý den je jim jiný počet let, samozřejmě, protože všichni se snaží dostat se pod hranici 18 let, aby spadli pod ochranu mladistvých, i když je mu 40. A já jsem přesvědčen, že většina z nich nejenom, že mají válečné zkušenosti, ale že většina z nich je hledaných jako váleční zločinci, protože jako drtivé většině, jako proč by jinak utíkali. No jistě. Jo? A vyděsila mě zpráva dneska na internetu, že Turci chtějí propustit 38 tisíc vězňů, aby si uvolnili místo ve věznicích pro pučisty. Takže když si to dám do souvislosti s tlakem na zrušení vízové povinnosti s Tureckem, tak mě polil studený pot, protože vím, jak dopadla Florida v momentě, kdy na nátlak Castra vypustil politické vězně, tak Castro pustil všechny vrahy, pašeráky, drog, všechny zloděje a umožnil jim odcestovat do Ameriky. A vím, co se dělo na Floridě potom. Takže představte si, že tito lidé potom samozřejmě budou mít možnost v rámci toho bezvízového styku přejít do Evropy a v podstatě tady se prohlásit za uprchlíka, za nějaké jiné jméno a začít znova s čistým štítem. Vrátíme se ještě zpět k té Francii, protože tady je jeden takový zajímavý fenomén, kterého se chci dotknout. Když se vydáme do historie totiž, zastavíme se v 50. 60. letech 20. století, kdy měla Francie ještě pod patronací takzvané země Magrebu v severní Africe a potřebovali cíly do těžkých odvětví průmyslu. Ocelárny, těžba surovin, fabriky, továrny na fosilní paliva, hornictví a tak podobně. A za tímto účelem zavedli otevřené limity pro obyvatele zemí Magrebu právě. Přišla první generace muslimů, kterou zaměstnávali právě v těchto odvětvích hospodářství a za 20 let došlo k masivnímu propouštění a najednou byli tito převážně muslimští obyvatelé vykořenění, neboť nic jiného neuměli. Jak postupovat s touto masou lidí, kteří se najednou ocitnou bez práce, bez perspektivy začlenění se do společnosti z důvodu vlastních náboženských a řekněme kulturních odlišností? Nemá Francie tak trochu máslo na hlavě v rámci integrační politiky? Nezavařili si to sami? No, tady je zapotřebí říct, že celá tato aféra začala daleko dřív, že jo, protože první masový import muslimů z Maghrebu byl za první světové války.
kdy tito severoafričani bojovali v řadách francouzské armády proti Němcům. A mnozí z nich tam samozřejmě zůstali. Ale fakt je ten, že v momentě, kdy musíme si uvědomit jednu věc. V drtivé většině pachatele teroristických útoků pocházejí z druhé, ale hlavně z třetí generace imigrantů, jak v Anglii, tak ve Francii. To znamená, jsou to lidi, kteří se narodili, vyrostli ve Francii, prošli školstvím a nakonec díky určité frustraci, určitému pocitu, že nejsou pořád začleněni do majoritní společnosti a samozřejmě díky taky štvaní imámů začnou zemi, která je přijala, která je poskytla vzdělání, zdravotnictví, sociální dávky, všechno taky začnou nenávidět a snaží se jí zlikvidovat a snaží se zlikvidovat její občany, což samozřejmě je jako velice, velice kruté a nám nezbývá nic jiného, než těmto důsledkům vlastně určitě špatné imigrační politiky a špatné integrační politiky vzdorovat. Ale je to, zase to navazuje na to, co jsem říkal na začátku. Muslimové jako takový mají z pozice islámské ideologie, mají zakázáno se s námi družit, mají zakázáno se integrovat. Oni se prostě nebudou integrovat, i když tady bude žít 50 generací, tak pořád budou stranou společnosti, pořád si budou držet mezi sebou. A očekávat cokoliv jiného znamená očekávat, že by se změnil islám jako takový, což je nesmysl, protože prorok Mohamed, pečeť všech proroků, prohlásil, že prostě Korán je konečný a neměnný. A tudíž už nic po něm nemůže být. A oni to tak opravdu berou, že jo? Konec konců Al-Ghazali v 12. století prohlásil, že veškeré bádání, kromě koránského, je neislámské. Takže v podstatě všichni se soustředí jenom na bádání v Koránu a vysvětlování Koránu a tam jako všechno další okolnosti, všechno další vysvětlování, všechny další omlouvání a vysvětlování, že si vlastně za to můžeme sami, protože naše ženy chodí v příliš přiléhavých a krátkých sukních a muži pijí alkohol na veřejnosti a grillujou vepřový na veřejnosti a tam v podstatě to je všechno zase taky a všechno jenom taky a prostě všechno o tom vyvolat pocit viny na naší straně za něco, co jsme nespáchali, protože my jako český národ, Poláci, Maďaři, Slováci, my jsme nikdy žádné kolonie neměli, my jsme nikdy nic nekolonizovali a pokud jsme někde pracovali v zahraničí, tak jsme pracovali ku prospěchu té dané země na obchodní bázi, to znamená, my jsme tam něco udělali, oni nám to zaplatili. Jasně. A fungovalo to. Vy jste toho ale nikdy, ale nikdy jsme jako nezakládali komunistické buňky v Saudské Arábii, nikdy jsme nevykřikovali, že potřebuju mít v Teheránu vánoční stromeček na hlavním náměstí. Nikdo prostě my jsme neexpandovali s naší ideologií jako takovou. Jo? Takže to je ten zásadní rozdíl a zase to zásadní pokrytectví, kterým nás krmí islamisté prostřednictvím těch různých v úvozovkách integračních a imigračních neziskovek, aby jsme my měli pocit, že jsme krutí a nesoucitní a že prostě víme, že tamhle se utopil syrský chlapeček a tamhle vytáhli černošský miminko utopený z vody, ale proč tam nejsou fotky těch dětí, který přejel ten dotyčný, jak já si taky nepamatuju jeho jméno, v Nice, že když tam přejel taky malý děti. Proč nad nima nikdo nepláče? Proč mají cizí děti mít přednost před našima? Proč jsou cizí mrtví důležitější než naši? Jo? Takže to jsou takové otázky, které já se snažím klást a zatím jsem nedostal žádnou zodpovědnou odpověď a obávám se, že s touto vládou, jak v Evropě, tak u nás, že se řítíme do dost velkého maléru. Když se ještě podíváme v rámci navyšování té populace muslimské v daných zemích v západní Evropě, tak my jsme tu hovořili o obdobích 50. 60. let 20. století v rámci Francie, tak francouzský prezident Charles de Gaulle vytvořil v 60. letech úspěšný model s názvem planifikace a v rámci tohoto modelu se v každém regionu setkávali představitelé všech základních sociálních skupin. Byli to třeba farmáři, zástupci malého a středního podnikání, pracující nebo představitelé velkých společností a tak dále a tak dále. A probírali své regionální priority a pak je předali ústředním orgánům k zahrnutí do pětiletého plánu.
Ovšem na základě tohoto modelu nevznikal už tady zárodek vytváření muslimských komunit, kdy se postupně do vládnoucích pozic dostávali muslimové, kteří určovali směřování daného regionu a jeho priorit, jak v rámci té planifikace bylo řečeno. Od toho tu pak máme pařížská geta, Marseille a pak podobně. Jak vůbec zabránit, aby se na řídící pozice nedostávali právě muslimové, kteří určují priority daného regionu, protože oni mohou namítat, možná i zcela legitimně, že máme přece demokracii a jde o zdravou soutěživost názorů. My samozřejmě víme, že když je jich většina, tak o nějaké demokracii nemůže být ani řeč, ale jak zabránit tomuto postupnému procesu islamizace do samospráv, magistrátů, radnic a postupně na vyšší pozice s vyššími pravomocemi? Vítku, jestli jste viděl film o norimberském procesu, tak tam je ten původní z 60. let, tak tam je krásná řeč Göringa, kde Göring vysvětluje principy, jak nacisté využili všech aspektů demokracie k tomu, aby se dostali k moci v roce 1933. V momentě, kdy tu moc měli, tak využili veškerou tuto moc k tomu, aby potlačili demokracii. Aha. A to je naprosto výstižné, naprosto precizně definované to, co se děje teď. To znamená, jako my díky demokracii umožníme určité skupině, která chce tu demokracii zničit, aby se dostala k moci. Oni nás vlastně doženou k tomu, abychom my, demokraté, páchali nedemokratické metody, protože když opravdu budeme striktně dodržovat tu demokracii, tak vlastně jim to umožníme. Přesně v souladu, co jste teďka říkal s tím Göringem. Já se obávám, že změny v Evropě, v západní Evropě, ke kterým došlo, už nemají demokratické řešení. Protože tam už ty počty muslimů a jejich vliv, jak společenský, tak finanční, až po ty zapálená auta na ulicích, je prostě příliš silný. A teď je otázka, kde to praskne dřív, jestli ve Francii, v Německu, v Itálii. V Německu je zajímavá ta věc, že německá policie nezasahuje vůči migrantům, ale zasahuje vůči Němcům, když protestují proti zločinnosti migrantů. Ano. Takže v podstatě jako Evropané se stávají nežádoucími cizinci ve svých vlastních zemích, jestli tomu rozumím dobře. Já myslím, že k tomu není co dodat. Já jsem tady měl samozřejmě připraveno právě Německo a Velkou Británii, ale vzhledem teda k pokročilému času, vzhledem k vaší zaneprázdněnosti, pořád ukončíme. A já doufám třeba, že někdy příště se budeme moct právě o Turcích v Německu, po případě muslimech ve Velké Británii, pobavit příště. Já vám, Jirko, moc děkuju za váš čas a těším se znovu na vlnách svobodného vysílače při další opravdu zajímavé debatě. Já děkuji za pozvání. Určitě pozvání rád přijmu na další diskuzi a zdravím všechny posluchače, obzvláště v senátním volebním okrsku Mělník, kde kandiduji, a přeji všem hezký den. To byl magistr Jiří Kobza, člen SPD Tomio Okamury, který je zároveň kandidátem do Senátu, jak jsme teď slyšeli, v okrsku Mělník, takže zdravíme do Mělníka. A vy samozřejmě zůstaňte na vlnách svobodného vysílače, protože pro vás chystáme další zajímavou pestrou paletu pořadů. Od mikrofonu vás zdraví Vítek ze svobodného vysílače studia Tapin Radio. Přeju hezký zbytek večera.